Tak co pak nám tady píšou na tuhle bagetku? Dnes jsem po 2 dnech konečně objednal vyprodanou bagetu a musím říct, že jsem velice zklamán. Pokud myslíte nálož bylin jako polníček, dík moc. Být Martinem, tak bych ji od vás stáhnul, ať už nikdo nikdy neochutnal tenhle hnus. To, co prezentoval v soutěži, vypadalo výborně, ale to, co jsem dostal, bych nedal ani prasatům. Tak se na to podíváme. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále JdemeŽrát. Dneska pokračujeme v plnění vašich žracích přání a podíváme se spolu na novou Masterchef bagetu, kterou nám představila Bageterie Boulevard před pár týdny. Pokud sledujete Masterchefa nebo všeobecně třeba gastronomickou nebo fastfoodovou scénu u nás v České republice, tak víte, že už několik let za sebou tam existuje bagetová výzva, kterou tam pořádají ve spolupráci právě s bagetérkou, a kdo v ní vyhraje, tak dostane možnost, že jeho bageta se začne v bagetérce prodávat. A tentokrát tuhle výzvu vyhrál Martin Pecina a máme tady jeho bagetu, o kterou si píšete opravdu hodně. Ještě předtím, než se na ní podíváme, tak tady mám další bagetu, ne pro sebe, ale pro Káču, abyste si taky pořád nestěžovali, že ji nekrmím. Ta druhá bageta je kapréze, kterou jsem si koupil v menu se jejich výbornýma bramborama s tatarkou a sledovým čajem a koupil jsem ji výhodněji než normálně. Díky našim přátelům Sportmonky, což je mobilní aplikace, kde můžete mít uložený svoje věrnostní karty a kromě těch karet tam právě najdete i spoustu kuponů. Každý měsíc se to mění a tenhle ten měsíc až do konce listopadu tam najdete bezplatný kupon, díky kterému si můžete v bagetérce koupit kapréze menu s tou bagetou, s těma bramborama a sledovým čajem za zvýhodněnou cenu 159 Kč místo klasických 189 Kč. Kupon jednoduše aktivujete na 2 kliky přes mobilní aplikaci, kterou si můžete stáhnout přes odkaz dole pod videem, pak ten kupon jenom ukážete obsluze a máte rovnou slevu. Užijte si tuhle příjemnou slevu a pojďme se konečně podívat na nějaký to jídlo. Tak Káťa trvala na tom, abych ochutnal i tu jejich bagetu a brambory a už jsme tady vlastně skoro trošku i ochutnali, jak vidíte. Já začnu asi s těma bramburkama, klasicky u nich stojí 59 korun, ale jak jsem říkal, my jsme to měli za 159 v rámci celého toho menu. Přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Přes ten dovoz jsou ještě pořád fajn, Káčo, tady rovnou předávám. Děkuju. Hledo, počkej, ještě bageta. Tady máme její kapréze bagetu, ta stojí běžně 109 korun, jestli se nemýlim. A dneska ji máme docela pěkně naplněnou. Jak vidíte, jsou tady rajčátka, takže asi ani nemá cenu to nějak hodnotit bodově, protože všechno, co má rajče, tak má automaticky 10 bodů z 10, to pravidlo znáte, jenom si ji zvážíme. A má 266 gramů, ta světlá. A já si tady jenom rychle kousnu. Rajčátka, mozzarella, pokud nemáte chuť zrovna na nějakou masovou bagetu, tak tohle je skvělá čerstvá alternativa. Bageta, která už v základě nemůže být suchá, a abych ji tady dál Kátě neukusoval, tak ji to zase předám. Dneska ji opravdu krásně poctivě připravili a skvělá 9 za mě. Takže no, máme si to, pojďme se ještě v rychlosti napít. Počkej, co to je? Bagetérka má nějaký nový brčka, ale nejsou jako papírový. Trošku to ten papír připomíná, ale hádám, že to bude něco jiného, protože je to víc pružný. No, uvidíme, doufám, že to nebude mít nějakou extra vlastní chuť. To je hustý. Takovýhle brčko vidím fakt poprvý. To je hodně dobrá práce, nerozmáčí se evidentně. Já jsem docela zvědavý, z čeho to je, pokud to náhodou víte, tak budu moc rád, když mi to napíšete do komentářů, ale tohle můžu jednoznačně pochválit, protože třeba oproti tomu, co má Mekáč, ty papírový brčka, který se vám za chviličku rozblemcají, tak tohle vypadá dost bytelně. No a my se můžeme konečně vrhnout na hvězdu dnešního večera. Toto jsou, přátelé, Masterchef vítězná bageta od Martina, která stojí 149 korun samotná. V menu spolu s těma bramborama zase a s tím ajstýčkem ji koupíte za 229 korun. Což je docela dost, jakože to už je cena, za kterou se najíte v restauraci. Tím myslím tu cenu v menu, ale zase když v restauraci si koupíte ještě pití, tak to vyjde dráž, ale dobře, nebudeme řešit ceny. Prostě to stojí 149 korun. Měla by obsahovat marinované telecí, wasabi majonézu, nakládanou zeleninu a nálož bylin. To je docela krátký, stručný a i pěkný popis. Pojďme si ji otevřu. Mimochodem další věc, kterou musím pochválit, je tohleto. Bagetérka, jsem si všiml, že začala polepovat takhle s číslem objednávky i s popisem té bagety své obaly, což je naprosto geniální a ve spoustě restaurací mi to pořád chybí. Takže dneska, co se týče balení, tak bagetérku jednoznačně chválím. Tak, tu nálož bylin tady vidím, zatím nevidím nic jiného. Jsou tady okurky, je tady rukola, polníček hádám, mrkev tam vidím, nějakou růžovou cibulku, což asi zastupuje tu nakládanou zeleninu. Pojďme si to zvážit nejdřív, protože vypadá docela pěkně a má 268 gramů, takže je hmotnostně hodně podobná té kapréze bagetě. Já bych ji otevřel trošku víc, ať se mrknem, jestli tady vidíme maso. Toho masa bych neřekl, že je tady nějak hodně, co musím pochválit na první pohled, je tam dost omáčky, nebo té wasabi majonézy asi. No, nemá cenu to protahovat, přátelé, pěkně si to zmáčknem a jdem to ochutnat. První kousnutí se má zelenina s trošičku takovou příjemně pikantní, řekněme, majonézou. To wasabi je tam opravdu hodně výrazný. Dostaneme se už konečně k nějakému masu taky. Jo, tady už ho bylo trošku víc konečně. A konečně aspoň strukturově se tam nějak podepsalo. Tyjo, teď jsem snědl nějaký větší množství wasabi majonézy a už mě pálí skoro celá pusa. Ale po pár kousnutích se mi rozhodně potvrdilo, co mi to připomíná. Nedávno jsme zrovna tohle jídlo ochutnávali a je to podobné jídlo, trošku asijský, a jsou to vietnamské bagety Ban Mi. Skutečně, ať už tím, že je to bageta, anebo tou náloží těch bylinek a zeleniny, hlavně tou mrkví, v kombinaci s omáčkou a masem, chuťově a hlavně pocitově je to prakticky stejný. Za mě je to rozhodně zajímavá bageta. Něco, co běžně v Bageterii Boulevard asi nenajdete. Takový ten trošku asijský příjemný nádech se spoustou bylinek. Za mě proč ne? Co mi tam chybí, tak možná trošku víc toho masa, protože se v tom absolutně ztrácí. A je tam, jak vidíte, rozložený takovýma kousíčkama. Teď, když jsem to maso ochutnal zvlášť, tak jsem ho konečně trošku pocítil a je fajn, opravdu příjemný marinovaný maso. Kdybych to měl nějak shrnout, tak pokud byste se mě zeptali, jestli je to ta nejlepší bageta, kterou jsme kdy v bagetérce viděli, a jestli je to chuť, za kterou se vyplatí jet 200 km jenom, abyste tu bagetu třeba měli možnost ochutnat, tak vám řeknu, že nejspíš asi ne. Ale pokud jste člověk, který rád ochutnává nové věci a do bagetérky pravidelně chodíte a zeptáte se mě, jestli tahle bageta stojí za ochutnání, anebo jestli si máte dát svoji tradiční bruselskou, tak za to ochutnání rozhodně stojí. A kdybych ji já měl ohodnotit nějak bodově, tak by to byla výborná 9 a rozhodně musím pochválit tu nálož bylinek, protože tohle já mám fakt rád. Přidat tam víc masa, bylo by to možná i na 10. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní ochutnávka Masterchef bagety. Já doufám, že vám tohle video pomůže zase v rozhodování, jestli na ní zajít nebo ne. A pokud jste ji už měli možnost ochutnat, tak mi určitě do komentářů napište, jestli vám chutnala, nebo jestli jste od toho třeba čekali víc. A pro dnešek je to ode mě všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak tam určitě nezapomeňte hodit like. Sdílejte všude možně, ať se na to můžou podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali, a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.